Vážení uživatelé mého bloku poslance Evropského parlamentu, zdravím vás opět z půdy Evropského parlamentu, tentokrát ve Štrasburku. Právě před několika minutami jsme skončili plenární zasedání. Ten poslední bod na programu byl celkem slavnostní. Jednalo se o ratifikaci asociační dohody s Gruzií. Já ten dokument zdůrazním z toho důvodu, že si asi všichni vybavíme, jaké další pohyby právě ukrajinská asociační dohoda, respektive to, že měla být schválena, se uskutečnily právě ve východní Evropě a konkrétně na Ukrajině. Všichni si dobře pamatujeme reakci Ruska a velmi neblahé až nedozírné následky, které právě tento tlak a toto chování, bezprecedentní nepřijatelné chování Ruska mělo. Já jsem rád, že v případě gruzínské asociační dohody se bavíme o smluvním dokumentu se zemí, která si jednoznačně vybrala evropskou destinaci, to znamená skutečně blížení se s Evropskou unií jako svůj základní směr, a jsem rád, že v tuto chvíli tento signál je přijat nejenom v Evropě, protože ta ratifikace proběhla velmi hladce, ale že toto bylo vnímáno bez jakékoliv nežádoucí reakce i ze strany Moskvy. Nicméně nebyl to hlavní dokument, hlavní bod jednání. My jsme tento týden rovněž projednávali rezoluci o státnosti Palestiny. Musím říci, že to je dokument, který nemá právní závaznost, nicméně i tento politický dokument celkem vyvolal celou řadu zásadních politických jednání, doslova negociací, ale také některé vášně. Ten dokument, a to zdůrazňuji, nehovoří o uznání Palestiny, jakkoliv Evropský parlament ji uznat nemůže, tak není tam explicitně tato formulace, ale právě proto, nebo mimo jiné, protože ten text je velmi vágní a ambivalentní, tak jsem nemohl pro něj zvednout ruku. Viděl jsem ho do jisté míry i jako nevyvážený, protože na jedné straně byl vyslán velmi pozitivní signál Palestině, na druhé straně byly opomenuty některé zásadní otázky, které se týkají Izraele, jeho bezpečnosti a samozřejmě vůbec rekognoskace nějakého podstatnějšího posunu v mírových jednáních. Takže to byl další důležitý moment. Já jsem na tomto plénu rovněž vystupoval v přítomnosti, respektive při účasti předsedy Evropské komise, jeho prvního místopředsedy a zároveň i představitele rady, to znamená italského předsednictví na úrovni ministra, dvěma podle mého názoru zásadním otázkám. Jednou z nich je příprava Evropské rady, která právě za pár hodin začíná, to znamená v momentě, kdy se dostanete k tomuto vědu, tak pravděpodobně už tato Evropská rada skončí. Musím říci, že tam jsou základní dva body. Jeden je takzvaný plán nebo program investiční, to znamená ten investiční plán, který byl diskutován na půdě Evropského parlamentu už několikrát, já ho vnímám velmi pozitivně, ale vnímám jeho tři základní pilíře, to znamená jak ta stránka finanční, tak i stránka lepší regulace, to znamená vůbec lepší, kvalitnější legislativní činnosti, snížení administrativní zátěže, to znamená otázky, která je zásadní pro biznis, ale myslím si, že i pro naše občany. A třetí pilíř je prohloubení vnitřního trhu v otázkách třeba digitální ekonomiky, v dopravě, v energetice. To znamená, všechno jsou to věci, které se nás bezprostředně dotýkají. Byl jsem velmi kritický rovněž v momentě, kdy jsem diskutoval s italským předsednictvím právě ve vztahu předsednictví, protože před Evropskou radou jsme neviděli žádné zásadní signály o posunu na úrovni rady. To znamená, jakoby italské předsednictví a rada si neuvědomovali, v jaké ekonomické situaci některé členské státy Unie jsou, v jaké jsme vůbec pozici. Já jsem očekával některá zásadní sdělení, bohužel ta
nepřišla. Proto jsem akcentoval, že očekáváme od Rady zásadní kroky právě v otázkách třeba telekomunikačního balíčku, to znamená roaming, který se nás každého dotýká. Asi si vybavíte, jak když společně se svými kolegy kandidáty v evropských volbách jsme otevřeli otázku roamingu, tak jsme dostali sprchu ze všech stran, že jsme se doslova zbláznili, že ta otázka byla vyřešena, že byla schválena, že skončila. Vidíme, že nikoliv, že v Radě jsou s ní problémy, některé členské státy jsou lobovány a může dojít k nějakému časovému posunu. To znamená, vyslali jsme jasný signál, já jsem v tomto směru apeloval na jak Evropskou komisi, tak především na Radu. Zabývali jsme se taky otázkou Ukrajiny. To znamená, těch otázek zase tentokrát bylo hodně. Myslím si, že hodně byly zaměřené na to, kam se Evropská unie a především ekonomika odrazí. Diskutovali jsme program také Evropské komise na další období. I v této otázce jsem se nechal slyšet, jsem se k ní vyjádřil, když jsem poukázal na možná určitou nesystémovost v té části, která se týká lepší regulace. Evropská komise stáhla řadu legislativních aktů. To je v zásadě dobře. A na základě čeho? Bylo to čistě administrativní řešení, které navíc zešlo z úřednické úrovně, anebo to bylo politické rozhodnutí po vyhodnocení veškerých dopadových studií. Ale ať už tak nebo onak, je to pouze první krok. A já jsem řekl, jak předsedovi komise, tak především prvnímu místopředsedovi Timmermansovi, který to má na starosti, že očekáváme, že komise přijde se skutečným systémem lepší regulace. Takže dámy a pánové, to je asi pro tentokrát vše z Evropského parlamentu ze Štrasburku, je pár dní před Vánoci a já bych vám aspoň touto formou chtěl popřát klidné, pohodové Vánoce, snad i na sněhu, alespoň v některých částech naší republiky. Hodně štěstí do nového roku, určitě se uvidíme, uslyšíme, aspoň vy mě, hned po novém roce, kdy se zase na vás obrátím s aktuálním děním z Evropského parlamentu. Tak ještě jednou hodně štěstí a někdy brzy na viděnou a naslyšenou.